přátelé, vítám vás u dnešního dílu Hádejte čeho, Darkest Dungeon. Dejte vědět, jestli se vám hra líbí, nebo jestli ne. První věc, co musíme dneska udělat, je, že najmeme dva další hrdiny. Oni jsou úplně stejný. Tak jako, dobře, tak najmeme aspoň jednoho. Dva se mi teď fakt nechce najímat stejný, necháme si jednoho dědu. Kdo je na tom nejhůř morálně? Asi Kverta, ale Kverta je léčitelka, tu si musíme vzít i do dalšího podzemí, takže cizinec dostane pauzu. Zkusíme ho poslat někam do hospody, co vy na to? Jo, pošleme ho na bar. Cizinče, ožer se, je to na nás. Tak. To znamená, že cizincovi se do příště sníží stres, což potřebujeme. No tak, tady mu vážně nepotřebujeme. No, mohli bychom tu nechat Kvertu, ale já je tady fakt nechci nechávat. Tak. Dobře. Hleďte, co to máme. Dostali jsme za odměnu nějakou maličkost, která snižuje, ale ona snižuje úhyb. No. To asi ne. To si myslím, že nechcem. Jo, tak jo. Tak jo. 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 No, tak si myslím, že máme víceméně všechno, co potřebujeme. Ještě bych možná dokoupil dvě louče, ty se ztratí jako nic. A můžeme jít. Budeme mít, ježišmarja, nepřejmenovali jsme dědu, přejmenujeme ho. Pane bože, hned ho přejmenujeme. Omlouvám se vám velice, přejmenujeme ho na... na koho při... Jestli budete chtít pojmenovat do budoucích videí, tak dejte vědět, protože místa bude dost, jak budeme umírat, takže beze strachu. Tak jo, tak dědu přejmenujeme na... aby byla trošku sranda... na Taravu. Nebo ne? Na Ladula. Na Ladula, jo, uděláme z něj Ladula. Tak, děda vypadá jako Ladul. Takže, budeme muset trošku upravit pořadí. Pošleme dědu určitě před kněžku. Jo. Tak jdem. Potřebujeme jít sem. Hleďte, past. Výborně, Grgury odstranil. A my můžeme pokračovat. Knihovnička. Nic tam není. No nic, jdem dál. Zatím ani nemusíme svítit. Ale uděláme to. Nijak nám to neuškodí. Dobrý je, že to jde takhle postupně. Úkolem je tentokrát vyčistit všechny místnosti. Takže se tak nějak musíme všude stavit. Nevšiml jsem si pasti, krucinál. Sorry děvče, to byla moje chyba. Dej si. Tak. Zlato. No nic moc teda. Tak, pochodeň a jdeme dál. No, musím říct, že to je tady dost pohoda teda stále. Krabička. Aha. Tak to se mi ale líbí. Oh no. Takže. Grgure. Sejmi kušínka. Nebylo to na ránu, ale byl to kryt, takže dobrý. No teď můžeš léčit, ženská bláznivá. Tak, doraž kušínka, holka. Výborně, Kverto, gratuluju. A zkusíme tady dědu. Zkusíme úplně základní věc. Jako crash. No dobře, dědo, dobře, Ladule. Drsňák.
Janko to dostal. A děda uhnul. Děda se mi hrozně líbí, děda je sympaťák. Tak, smajtnem tady Bone Defendera. No já, ježiš, ten to dostal. Tadle bitva je fakt naše. Tak, Grgure, prásk. No, tadle bitva byla naše, teď to úplně nevyšlo, ale v klidu. Tak, Kverto, osviť ho. Potřebuje trošku osvícení. Oj, jo, dědo. Oh, yes. Hezky, dědo. Zlato, obsidián, to berem. A, oh, bohatstvíčko. Jo, jídlo, emeraldy a zlato. No tak to je super. Všechno se nám v zásadě hodí, přisvítíme si a jdeme dál. Tak, je tu bitva, není tady bitva, tak můžeme jít dál. Tak, hlavně opatrně na... A, dobrý, ještě, že máme lopatu, vidíte to, jinak bychom museli odhrabávat rukama. Tak. Oh no, banditi. Teda, bandity jsem tady nečekal mezi náma. To fakt ne. Tak jo, střelíme tady střelce. Tyjo, je skoro mrtvej, na kousek to nevyšlo. Jenom kousek. No, no jasně no. To jsem si mohl myslet. A všichni jsme to dostali. Tak co se stane, když ho osvítíme? Jo, zabili ho, dobrý. Krásně. Hele, ani jsem to nečekal. Tak, teďka Retribution zkusíme. Pomstu tady na velkýho dědu. Nevím vůbec, co to dělá. Jo, asi teďka proti němu budeme silnější. Tyjo, au, au, au. Janko to bolelo, Janko to fakt bolelo. Oh, tohle bolí ještě trochu. A ah, super, super. Děda se brání, výborně. Tak, do něj. No to je krásný. Budeme potřebovat asi léčení brzo. Grgure, sejmi ho. Dobrý, dobrý. Tak, vyléčíme Janka. Aby se neřeklo. Jo, tohle bude horší. Oh, fuj, ty dávaj. Tak, Janko, hlavně v klidu. Sejmi ho. Yes. Tak, tady nebudeme čekat. Sejmi tohohle dědu. No je to. Výborně, velká od... Tak, zafačujeme tady Kvertu. Dáme jí trošku jídla. Páč to fakt dostala hodně těžce. A jdeme, kolik ještě zbývá místností. No dobrý, tak to můžeme dát trochu jídla i tady Grgoušovi a ještě jedno dáme Kvertě, která příští misi rozhodně bude odpočívat. A sakra, Janko se teďka zneklidnil tím, že čet nějakou nepěknou věc v knize. Proto říkám, že lidi by neměli číst. Čtení vás jenom znervózňuje. Tyjo, tak tady bude taky bitva, to už víme. Grgur to vyzkoumal dopředu. Ale to zvládnem. Já nevím, jestli do té knihy vůbec čumět, ale tak jo. Janko, ty už to nečti. A je bitva, kostlivci. A dvořan, to nějak zvládnem, jsou překvapený. Tak, Grgure, víš, co máš dělat? No, přesně tohle ne, čekal jsem od tebe teda víc, jako. Fakt, že jo. Léčit, léčit, ale jo, vyléčíme radši Janka. Ať vydrží v přední linii. Janko, sakej. Čekal jsem víc. Dobře. Tak, společně tady s dědou Ladulem to dáte. Jauajs. Ježišmarja. Co to bylo? No, nevím, ale každopádně to dědu nepotěšilo. Takže, Grgure Grguroviči, pokračuj v palbě. No, krása. Grgur je prostě náš zabiják akolitů. Tak, vyléčíme dědu. Oj, jo, to bolelo. Zkusíme dát tohle. To by mělo nepřítele dost oslabit. A ještě je to útok na dva, což je nám úplně na nic, ale nevadí. A jdeme do něj. Krása. Střela. Jo, nemůžeme, sakryš. No což, odstraníme mrtvolu, i když to je úplně na nic. A vyléčíme Janka. I když jsme ho možná mohli tady týpka dorazit. Jo, dobrý, dobrý, to půjde. Tak, Janko, je tvůj. No nádhera. Tak. To nebylo moc zlata.
Tak jo, co nám zbývá? Už jenom jedna mí... Jo, ježišmarja. Ale jsou překvapený, to je dobrý. To je vždycky fajn, když jsou kluci překvapený. Tak, střelce prvního. Teda aspoň zkusíme dát střelce prvního. Ale on to asi nějak zvládne. Tak, dědečku. Zkus to takhle. Jo, to nebylo špatný. Hlavně všechny zase zastavil. A zkusíme zabít... Nejdřív... Toho slabšího, tohohle dědu. No jo, je po něm. Jako nic. Tohle bude horší. No, podle očekávání, jako Janko má problém. Ale ne, kdo půjde dopředu? Děda, to je dobrý, děda může být vepředu. Jau. No, v prvé řadě. Grgure, prosím tě, sejmi ho. Nebo se taky netréf, v pohodě. Blbý je, že holka teď nebude moc léčit. Ach jo, já doufám, že ho dodělá. To je blbý, to se nemělo stát. Tak. Zkusíme odplatu, až na nás zaútočí děda, zaútočí zpátky. Tohle se mi ale nelíbí. Cizinka, teda Kverta musí dozadu. Oj, ale dobrý. Takže, dědo, v klidu. Tak, posuň se. Pane bože. To bolí. Tohle fakt bolí. Tak, musíme léčit. Ale v prvé řadě asi musí teda Kverta vyléčit sebe. To je bez debaty. Prosím tě, Grgure, zasáhni. On ho nezabil. Ježišmarja. Dobrý. Až na tu morálku, ta teda jako dědovi dost padá teď. Ale brání se. Tomu nemůžeme vzít. Proč? Tohle je hodně špatný. Takže, Janko, sejmi ho, prosím tě. Jo. Můj bože. Já vím, že potřebuješ bandáž, kámo. To je málo. Stresné. Tak s týhle mise se jen tak nedostanem. No konečně, Ježíši Maria. Sakra, nic s tím neuděláme. Tak jo. Rozsekáme kostru. Vyléčíme dědu, ten je na tom teďka úplně nejhůř. A budeme doufat. Dědo, prosím tě, rozsekej. Jo. Ježíš Maria Ladule, díky bohu. Pane bože, to bylo strašný. Fuj, a furt není úplně hotovo. No nic, zkusíme to. Bezva. To se mi vůbec nelíbí tohle. No nic, tak jo, posvítíme si na maximum. Protože teď si nemůžeme nic jiného dovolit. A bude ještě jedna bitva. Ne, tohle se nemělo. Tak, tohle nevím teda. Lidi, tak to nevím. To není velká šance. Asi tady chcípnem, možná bychom měli utíct. Nemůžeme utíct, tak ne. Tak to je chyba. Fuj, všichni uhly. Dobrý. Tohle se bude strašně líbit, jestli se na to bude dívat. Legrill, jak pořád otravuje s tím, aby jsme prohrávali. Bože. Dobrý, zásah. Protože tohle fakt nejde dobře. Takže, no. Dobře, zkusíme to. Zvažoval jsem něco chytřejšího, ale ne. Dědo, tohle nedáš. To je mi velmi líto. Tak, léčit, dědu. Ježíš, to je hrozné. Na to nás čeká ještě jedna bitva. Po této bitvě zdrháme, to nemá cenu. My jsme tady chcípli. Oj! Myslím, že to umřem i tak, teda mezi náma. Myslím, že bude potřeba nová skvadra hrdinů. A v jejímž čele asi vstane Grgur druhý. Dobrý, jeden je mrtvý, ale to nám nestačí, tohle jako nevím, nejsem optimista. Teďka nás může dodělat jednou ranou úplně v klidu. Jako nedodělal, ale je to štěstí, nic víc. Za to je po mně teda. Grgur nám umírá.
A to je na nic. Dobře. Dobře, zatím teda se držíme, ale je to teda jen tak tak. Šuuuut. No to není dobrý. Tohle je vysloveně špatný. Tak, dědo, sejmi ho. Ne. A Grgure, proč? Jo. Au. Au, au. Všichni umírají v podstatě, ne? Děda umírá jenom. No, tak lepší než nic. Teď budu umírat i já teda. Jsem mrtvej. Tohle asi nepřežiju. Chcípni. Aspoň něco. Děda v poslední chvíli tady zabil druhýho dědu. Jenže se musím dostat přes mrtvoli, takže to je problém. To je velmi zásadní problém. Děda teďka vystřelí a jsme mrtví. Všichni umíráme, všichni umíráme. Ladul úplně umřel. Wow. Tak troška hrdinství tady od Qwerty. Ale to nám nepomůže. Je po nás. Dobrý zásah. Vedle. Tak to je rozhodující už v tuhle chvíli. Rozsekni ho, kámo. No dá jeden výstřel a je po nás, no. A jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Tyjo, tak tohle je hrozný. No, myslím, že jdeme domů. Jo. Jo, tohle nejde. Tak jako, což o to. Peněz jsme vydělali dost, i jsme něco přinesli, ale teda ty ztráty. No jo. Janko je z toho slabej, Qwerta z toho radši vůbec nic není. Grgur s Ladulem tam zařvali naprosto totálně. Což tak jako tak nějak znamená, že můžeme aspoň najmout další dědy. 1-2. Nevím teda, kdo k nám chce chodit ještě, jo. Ale stěžovat si nebudu. Tak, Janko by se měl asi, tyjo, modlit, aby si odpočal. Qwerta nemůže. Qwerta s náma bude muset jít, ale spíš uděláme to, že tady rozšíříme... Ať máme příště trošku na výběr z víc hrdinů, tak jsme rozšířili tady vůz a cestu. Teď nám to už nepomůže teda, no. Qwerta fakt bude muset vydržet do příště. Otevřel se nám cech. Jo, přejmenujeme lidi. Tak tahle bába, to bude Taravka. Barbarka Taravka. A tady kněžka bude Grgurína. Ať se teda vrátí Grgur a pak vrátíme i Ladula. Ve další fázi, snad nějak, možná. No, využijeme i trošku peněz, podíváme se tady do kovárny. A ačkoliv... Joha. Asi nevyužijeme nic, nevyšly nám úplně na to věci. Jo. No, ale jo. Tak jo. Tak někoho vytrénujeme třeba Taravku, když teďka přišla. Jo, nevytrénujeme ji, ona musí mít větší levlík. Tak co Qwertu? Ale vlastně ne u kováře, že jo, tady, v cechu. Cizince. Můžeme vytrénit cizince, to je náš hrdina, ano. Jo, dáme mu větší level léčení a větší level útoku a tohle, ono je to docela levný, tak to je dobrý. Tak to asi vytréníme i Qwertu teda. No jo, to je pohodička. Nic novýho jí zatím asi teda učit nebudem, máme toho dost. A když tady to je léčení na celou skupinu, to je... To je dobrý. Tak to jí dáme, no. To jsem měl asi udělat hnedka. Takže, Qwerto, děvče. Ty si vezmeš tohle. Tak. Aha.
dobře. To si myslím, že je fajn. Tak jo, přátelé, končím dnešní epizodu, uvidíme se příště. S Bohem!